Dobrý den, v první části v 5. lekce si povíme nejdříve o tom, jak pracovat s asistenty, dále si povíme, jak pracovat s paletou knihovna a nakonec si vytvoříme vlastní symbol. Takže předpokládám, že máte nahraný projekt této lekci. Měl by se vám otevřít čisté folii číslo 105 a nejdříve si řekneme něco málo, zopakujeme, jak pracovat s asistenty. Pokud byste tu paletu asistent tady neměli, tak klikněte, poprosím, pravým tlačítkem myši někde do tohoto prostoru, dále přizpůsobit a na záložce palety si zapněte paletu asistent a paletu knihovna. Takže přepneme se do palety asistent, rozklikneme horní záložku. Pokud máte čistou instalaci, budete tam mít pouze skupinu Alplan. To jsou asistenty, které dodáváme my do instalace a jsou umístěny v adresáři etc. a vy je nemůžete nějak měnit. S tím asistentem jsme si říkali, jak se pracuje. Vyberu si to, co se mi líbí. Dvakrát na to kliknu pravým tlačítkem myši, pustí se mi funkce a zároveň se převezmou všechny parametry. Takže já například teď napíšu text a vidíte, že automaticky se mi převzal jak ten font, tak i ta výška toho textu. Další možností je ty prvky označit, to znamená, že já je při vypnuté funkci takhle označím myší, stisknu klávesu Ctrl+C, následně Ctrl+V a umístím je na tu kreslící plochu. Pokud chci vytvořit vlastního asistenta, tak první krok je, že na mou kreslící plochu si vytvořím, popřípadě vyskládám všechny prvky, které chci, aby v tom asistentovi byly. Takže my si ještě vytvoříme nějaký jednoduchý symbol, třeba polokruhového sloupu, který se používá do garáží. My ho použijeme nejen pro toho asistenta, ale následně pro tvorbu vlastního symbolu, eventuálně pro ukázku využití těchto profilů v rámci speciálních architektonických prvků. Takže poprosím, přepneme se do sekce základní moduly, konstrukce, vybereme si kružnici, někde klikneme pro střed, poloměr zadáme 300 mm, Enter, výchozí úhel by mohl být buď 180, koncový 270, eventuálně pokud si zakliknete zadávání pod úhlem a úhel zvolíte buď 45 nebo 90 stupňů, tak to můžete ukázat graficky. Funkci můžu ukončit nejen escampem, ale i tak, že zvolím jinou funkci. Tak já zvolím funkci čára, zachytím se tady, střední část bude třeba 600 mm, Enter, ukončím escapem, zapnu funkci pro kopírování, ve stavovém řádku mi to radí, co kopírovat, tuhle čáru, z kterého bodu z tohohle do tohohle. Následně ozrcadlím z kopií tu kružnici. Nemám tady tu osu, takže kliknu mimo pravým tlačítkem myši, zvolím funkci střed elementu, vyberu tento střed, protože mám pořád vlastně zadávání pod úhlem, tak pohnu myší do strany, až se mi zobrazí ten polkruh v té pozici, v jakého chci mít. A dejme tomu, že toto má být obsahem mého asistenta. Ještě bych si to třeba mohl hezčeji uspořádat, naranžovat. Následně půjdu do menu Soubor, uložit kopii jako asistenta zobrazit, nazvu si ho, doporučoval bych ho uložit do složky kancelář, případně do projektu, tak já ho dám třeba do té kanceláře, nazvu si to třeba Sloup, vyskočí mi okno, kde můžu si zadat název nové skupiny, případně pokud bych už nějaké skupiny měl, tak můžu zvolit název té stávající skupiny a do ní se mi ten asistent přidá jako záložka. Takže my si vytvoříme novou skupinu, kterou si nazveme třeba Sloupy. Potvrdíme Enter a je to hotovo. Když bych vytvořil další asistent a zvolil skupinu Sloupy, tak se mi tady přibude další záložka. Tak, to je vše k asistentům a nyní si povíme něco o paletě knihovna. V paletě knihovny jsou ukládány prvky, které si vytvoříte vy, anebo které jsou dodány s programem. Alplan rozlišuje 3
typy knihovních prvků, je to symbol, objekt a smart part. Symbol je takový ten základní, objekt umožňuje nést kromě té grafické informace i třeba atributy a mít zobrazení pro různá měřítka a smart part je vytvořený skriptem, je jakoby ten nejpokročilejší. Pokud bych nechtěl vybírat ve všech těchto kategoriích najednou, tak pouze ty kategorie, které mě nezajímají, tak to odznačím. Ale my chceme hledat třeba ve všech těch kategoriích najednou. V sekci standard jsou objekty dodávané firmou Allplan. Do kanceláře, do projektu si můžete ukládat symboly, vy sami vytvářet vlastní. Pokud něco hledám, stačí tady kliknout na tu lupu a napsat třeba postel. Tak. No a tady se mi objeví ty výsledky. Symbol, objekt nebo smart part dostanu na mou kreslící plochu buď drag and drop, to znamená kliknu levým tlačítkem myši, držím ho stisknuté a přetáhnu ten symbol při stisknutém levém tlačítku myši na tu kreslící plochu, uvolním to tlačítko a umístím. Eventuálně můžu na ten symbol v knihovně kliknout dvakrát levým tlačítkem myši, dvojklik. A udělá to samé. Pokud kliknu na ty symboly, objekty nebo smart party pravým tlačítkem myši, nabídnou se mi kontextové menu s dalšími možnými volbami. Tady můžu třeba kopírovat nebo otevřít umístění toho souboru. Já tady zruším ten filtr a pokud si rozklikneme sekci standard, tak vidíme, že je logicky členěna do dalších skupin, to jsou třeba 2D objekty, objekty pro interiér, bytové doplňky, 2D, 3D. Pokud je ten objekt prostorový, můžu si tady zapnout samozřejmě i zobrazení formou drátěného modelu, skrytý hrán nebo té animace a zvolit si projekci. Samozřejmostí je, že i ty objekty můžu třídit, a to podle abecedně, vzestupně, sestupně, anebo podle data vzestupně a sestupně. Navigaci můžu provádět pomocí tohle horního pruhu. A to je k vyhledávání a práci v té knihovně z toho základu až si všechno. Pojďme si na ní říct, jak vlastně vytvořit vlastní symbol. Řekneme, kam si ho uložíme, tak my ho chceme dát do kanceláře. V té kanceláři můžu si vytvořit nějakou vlastní skupinu, tak my to třeba uděláme. Tlačítka pro vytvoření té skupiny najdete na dolním rámu toho okna, tak my chceme vytvořit novou skupinu. Nazveme si ji třeba profily. Enter. Přepneme se do ní a tady ten náš profil si uložíme jako symbol. Takže tady bychom mohli zase vytvořit ještě další podskupinu, to nechceme. A my, když najedeme myší někde do téhle části, jak je napsáno vložit element, tak se nám ptá, jaký element. Buď vložit symbol, vložit objekt nebo vložit smart part. Ještě je tady volba nový objekt. Tak my jsme řekli, že si vytvoříme vlastní symbol, takže dáme vložit symbol. Stačí opět číst, co nám radí ve stavovém řádku, co si přejete definovat jako symbol, takže my chceme definovat toto. Počáteční bod symbolu použiju já třeba opět pravé tlačítko myši na kreslící ploše, dám střed elementu a vyberu tohle. Teď jsem přesně za střed. Můžu vytvářet inteligentní symboly nebo jednoduché. Ty inteligentní se třeba natáčí podle stěn. My vytvoříme pro daný případ je vhodnější jednoduchý symbol. Potvrdíme OK a nazveme si ho. Jo, takže to bude třeba půlkruhový slope. Bude to 300 potvrdím OK. A už ho tady vidím v knihovně a můžu ho použít. Na závěr té části k symboli bych rád upozornil na jednu věc, která se nám vrací zpátky do té sekce architektura. Klidně zůstaneme v modulu základní stěny, otvory, stavební díly a vybereme si funkci slope.
A my, když jdeme do vlastností toho sloupu, tak vidíte, že on může mít různé tvary. A ta poslední ikona mi umožňuje načíst libovolný profil, libovolný symbol z knihovny. Takže my označíme, změnila se nám tady sekce parametr, výběr geometrie, klikneme na tuhle malou ikonku a objeví se nám vlastně okno s tou naší knihovnou. Takže my jdeme do kanceláře, do profilu a vybereme ten náš profil, potvrdíme OK. Vidíte, že ten symbol se nám načet, takže já tady už potvrdím OK a umístím ho na pracovní plochu. Když zmačknu klávesu F4, tak vidíte, že mám během chvíle vlastně ten prostorový půlkruhový stěnosloup. Tato ikonka, dvakrát kliknu na ten sloup, myslím tím tuhle ikonku pro načtení toho profilu, je i v jiných funkcích. Je třeba v nosníku, je i v oknu nebo v dveřích. Takže je to velice šikovná věc, tak tím bych skončil vlastně tu první část 5. lekce.